Na tohle auto je radost zavzpomínat. Ano, je to legendární Renault Alpine, s nímž byl na začátku 70. let minulého století Vladimír Hubáček u nás téměř neporazitelný. Letos v srpnu by se dožil 90 let a v sídle Autoklubu v Praze v Opletelově ulici otevřeli při této příležitosti výstavu k jeho poctě. A také mu udělili in memoriam na dubnové výroční konferenci nejvyšší klubové vyznamenání Granátový lev. Vernisáže se zúčastnila řada hostů v čele s viceprezidentem autoklubu a posledním Hubáčkovým spolujezdcem Stanislavem Mynáříkem. Vladimír Hubáček začínal, podobně jako mnozí jiní vynikající automobiloví sportovci, na motorce a měl k tomu rodinné předpoklady. V armádním motoristickém oddíle předchůdci pozdější Dukly ovšem brzy rozpoznali jeho talent a posadili ho za volant jak závodních vozů, například Formule 3, nebo soutěžních. Největší slávu ovšem zažil jako soutěžní pilot z vozy Renault. V nelehkých dobách se o dovoz R8 a R12 k nám zasloužil tehdejší zástupce Renaultu Zdeněk Ponec, ale třeba i neprávem opomíjený Jiří Sommer, sám úspěšný aktivní jezdec. A pak už přišla přeslavná Alpina. Renault 8 se stal pro Škodovku inspirací pro 120 S Rally a Alpinu se snažili porazit typem RS 180 a RS 200, z nich se později vyvinula 130 v RS ve světě přezdívaná Stratos východu. Francouzi považovali Hubáčka za jednoho z nejlepších jezdců světa na asfaltu a jeho role si velmi vážili. Významnou roli v Hubáčkově kariéře sehrál Vojtěch Rieger, spolujezdec, který mimo jiné přivezl od skandinávských spolujezdců rozpis v různých obměnách užívaný u nás dodnes. Tohle je ovšem rukopis jeho následníka Stanislava Mynáříka. Já poznal Láďu v roce 62. To jsme chodili do ulice dobrovolců, tam vždycky v pondělí večer se sešli motoristi a Láďa byl ikona, samozřejmě jsme k němu zlíželi a na druhou stranu Láďa dovedl poradit, já jsem za ním chodil, protože jsem začal sám teda jezdit pro rady. No a splnil se mi můj sen v roce 71, jeho spolujezdec Vojta Rieger mě doporučil Láďovi a my jsme se střídali s Vojtou v roce 71 a 72. Od roku 73 už jsem s Láďou jezdil stabilně. Jak to vypadalo v autě? Tak Láďa byl velice pohodová osobnost. Jo. A on byl velice klidný a jeho nerozházelo prostě nic. Já mám celou řadu příhod, kdy jezdil jsem s celou řadou jiných jezdců a velmi dobrých jezdců a ty se dokázali rozčílit a Láďa, ten byl vždycky ledově klidný. Říkalo se, že byl dobrý na asfaltu, ale on byl asi dobrý i na šrotolině, viď? Kde se to naučil? Tak to je zajímavé, na tom asfaltu byl opravdu světová špička
A na té šotolině, u nás se tolik šotolina nejezdila. Pak přišel John Haugland, že ho ten zavedl takový ten skandinávský rozevlátý styl, a to nebyl styl, který by seděl jako Láďovi, protože Láďa jezdil taky okruhy s formulovými vozy a měl rád takovou čistou linii. A my jsme jeli v Maďarsku po Armíru na přátelství a měli jsme startovní číslo 1, což jako byla podsta, ale na druhou stranu jako to byl danajský dar, protože jsme rozháněli diváky, tehdy to nebylo ještě jako je to dneska s bezpečností a v noci samozřejmě divou zvěř. My jsme startovali minutu před Walter Rehrlem, který byl tedy čerstvý mistr Evropy na velice výkonném Oplu. Hrozně fajn chlap, něco podobného jako ten Láďa. A my jsme se tahali na těch asfaltových rychlostních zkouškách o vteřiny, 2, 3, 5, 6 vteřin maximálně, a teď přišla taková 40-kilometrová rychlostní zkouška skrz chráněné území na šotolině. A po 20 kilometrech najednou vidíme ve zpětných zrcátkách Walter Rehrl. Jeho Opel, ten čel přes nás, jsme mu umuli. No a Láďa ho sledoval. No a když jsme to jeli po druhé, tyhle tu rychlostní zkoušku, tak Walter už na nás tu minutu neudělal. Láďa se velice rychle naučil ten jeho styl. Auto nakonec Hubáčkovi zůstalo. Kdy jel táta s tou Alpínou naposled? Jako svez. Já si myslím, že se svez. Byl to takových 20 let zpátky, někde kolem chalupy. On měl takovou trasu tam, že to proháněl tam v údolíčkách, troubil, jako kdysi na Šumově. Takže domnívám se, že to 20 let, nepamatuju si to fakt, přesně bych to nedal dohromady. Ale závody už ho potom nějak moc nalákaly, nikam vlastně se jezdit nedíval. Tak on pomáhal kdysi s tou pětkou, že jo, a s Leošem Pavlíkovým, vlastně pak jakoby potažmo se Slučovicama, tak tam se jezdilo, tam jsme jezdili oba dva a pomáhali jsme jim. No a ono to tam nedopadlo moc dobře, jako spoustu jiných věcí, a nějak na to zahořk. Jakoby. A jako chodil tady na veterány, že jo, do tohoto, jo, s těma starýma bardama se pokecat takzvaně, ale na závody nechtěl jezdit. Jako párkrát se byl podívat někde a nikdy ho to nezlomilo jakoby zpátky, že by se tomu nějak aspoň občas zajel sám podívat, to ne. A kde je tomu autu konec, myslím ty Alpíně? Tak v současné době je u Jirky Jírovce v jeho muzeum, já nevím, jak on tomu říká oficiálně, ale má to jakoby pro sebe v podstatě a my jsme rádi, že nám umožnil to. Ale to auto je tvoje. Ano, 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 to je s mojí sestrou napůl, tak. Ale auto stojí u Jirky a jsme rádi, že tam může být v takové společnosti, jakou tam Jirka má. A jezdí? Momentálně ne. Už máme nějaký čas problémy s převodovkou, takže jenom tlačíme. Musí se udělat čas na to hlavně nějaký a musíme se tomu trošku pověnovat. Výstava autora Karla Řepy je v Autoklubu přístupná až do prázdnin.